Tak tohle je nejnovější CDčko kapely Konflikt, který vyšlo loni, taky za něj dostali Aurela. A já jsem teda, co to znamená, ty jsi mi to překládal, řekni to ještě jednou. Sapere aude, mají odvahu používat svůj vlastní rozum. Jo, to je takový to, jako když se koukáte na nějaký japonský film a oni tam řeknou Hina, ama si jeli a jeli, a potom jako to znamená třeba miluju tě. Takže to je úplně to samý. Já bych vás poprosila, abyste to podepsali, protože tohle je jeden z dárků, který dostanou naše diváci. A teda poprosím, jestli by si vymyslel nějakou otázku, řekneš? Dobre, tak já jsem ji teda právě vymyslel a ta otázka je, že kolka té narozeniny oslavíme. Albo... Budete psát na naší známou adresu, což znamená snickersinbox@porad.info. Jeden z vás dostane podepsaný CDčko, už to můžu ukázat, takhle, a k tomu ještě tričko. Trička jsou tady. Tak a teď se proč, protože to je hrozně vtipný. Protože vy máte dva basáky ano. A jeden z nich je učitel a z toho důvodu vždycky zaskakuje ten druhý. To je strašně pěkný. A který byl první teda v kapele? Ten učitel. Učitel. Není to první, lebo je to... myslím, čtvrtý alebo piatý bas-gitarista za tú éru, ale on je najdlhšie, on je už 10 rokov v kapele. A teď v lete, když stalech a máte ich ako hodne, a nebo si to všechno teda... Problém, ale je to dobré, keď je to takto urobené, lebo obidvaja veľmi radi popíjajú. Áno, minerálku, zase. Takže je to dobré takto, keď sa menia vždycky. A Maroško, druhý víkend, Kristian. My o Maroškovi my máme aj skladbu na novom albume. Ano. A je tam presne o tom spievané, že ako to je s Maroškom, lebo už piatok, už keď nastupuje do autobusu, do tranzitu, tak už ho treba ťahať von, lebo už má vypité. A potom zastavte by, na ešte na benzínke, som smedný a na druhý. A keď príjme na konca, lesklé oči. Jo, už sa mu dobře hraje o tom. Áno, Aurel, což je, musíme říct, že je to vlastně jako my máme anděli, tak vy máte aurely. A vy jste to dostali v kategorii Hard and Heavy, což je altetvorba. Jste na to pyšní, nebo to pro vás vůbec nic neznamená jako pro punkery, takovýhle ocenění? My jsme ani nečekali, jsme nikdy nesoutěžili, lebo byli něčemu jinému a jsme byli překvapeni, lebo jsme akurát išli, myslím, do Čech, tu jsme v Čechách hrali a jsme boli na cestě a zavolali, že poďte nedělu, že na odozvání cien, že jste nominovaní a tak, to hovorím. Maria. To vypadá pěkně. Dobře. Tu máte, prezradím, odpověď. Ne, já jsem si povedal, že akorát, že pekný darček se jim a s tím narodím. No. Jo, chápu. Tak to jsme všichni pochopili určitě. Tak teď Konflikt jste mohli vidět tady v Česku na spoustě festivalů, mimochodem teda na Slovensku jich máte asi ještě víc, že jo? Nebo koncertujete víc tady v Česku? To je asi rovnaké. Je to rovnaké. A ty jsi říkal, že máte za sebou velký výročí teď, že máte 800 odehraných koncertů? Před dvoma měsíci my jsme mali akorát 800 koncert, živý koncert odohratý, no. A to je všechno Evropa, my hráme tak ročně 80 koncertů asi. No a... To je strašná darda teda. Jak to zvládáte vůbec, jako jde to? Vyzeráme fit, všetko, že to zvládneme. Doufáme, že ještě raz toľko ještě urobíme, no. Nejbližší... Vlady ještě, plné. Ano. Je vidět, že sršíte energii, je vidět, že máte tak hezky zařízený. Mně se líbí tady ten zip, můžu to zapnout? Tak já to radši nebudu zapínat. Ale já to nechci. To je... A vypadá i ta kostka, že jo, je anglická, tak ta... Ano. Tak Valník, budete hrát na Valníku? Ano, kamaráti z Totální nasazení nás pozvali. Už jsme tam hrali před dvoma rokmi, myslím, že? Ano. No a velmi se těším.